Pro Matyho! To netoč. Ale jo. Ať není A nebo jo, ať není nešťastnej. Čím se jezdí do mistrovství? To víc nepotřebuje, když si jak to posbírá. Já mám měl tak jenom 6. Bačuk je bohatý, stačí 3. Má závody tady ve nebo kde to je, máš jenom 5. 7. A u čeho je 5? Nevím. Taky podle nějakých, ale nebo který. Japonci. Jo, Japonci vlastně taky. Ty hustokrutý závody. To jsou závody. A když ti spadne víc než 5 disků, tak seš prostě končíš. To by se mělo dělat tady. To se udělá. Když budou hustokrutý, tvrdoprdý, cože? Tak budou, no. Co bude? Ty závody, že ti nesmí spadnout víc než 5 disků. Dáme to na víc. Já bych dala 9. A to bude jako to nějaký mimo pohár. Tvrdoprdý. Ta noha! To PHK pravidlo. Si myslím, Maty mu bude líbit. Jak zabít psa diskem? Nebo jak zabít pána diskem spíš.